A oni nechtěli dát Prague jako Praha, protože říkali, že jsou tady v Americe a musí se to jako vyslovovat jako anglicky. A nám se to nelíbí, protože my bychom chtěli, aby to bylo Prague. Anyway, je to stejně jako to, tak. Takže to je ono. Je to ono, ano. Tady na výstavě máme pár krojí a nejsou jako přesný. A já nemyslím, že ta sukně by měla být jako, byla by mít jenom červená nebo jednobarevná. No, ale je to zajímavý, že jo, aspoň se trošku lidi podívají na to, jak se tam, jak ten kroj má být třeba, že jo. A oni tancují, jako mají tancovat besedu. A je to doopravdy pěkný, jak říkám, že se snaží, ale oni tancují tu besedu k muzice Chicken Dance. A aspoň ty děti se hopsujou tam, že jo, na tom stage a na tom, tak je to dobrý, no ale Chicken Dance. Mohli taky si vybrat nějakou českou písničku.